Měří úctyhodných 196 cm. Diváci ho díky televizní show začali vnímat jako kuchaře, kterého ovšem někteří milovali, jiní zatracovali. Dnes má vlastní streamový kanál a stal se úspěšným youtuberem. Jeho celoživotním heslem je Neboj se a jdi do toho. I proto přišel k nám do Face to Face. Dnešním hostem je kuchař, sportovec, ale i bavič Jiří Babice. Jiří, ahoj. Ahoj René, jsem rád, že jsi si na mě vzpomněl mezi těma desítkami a stovkami, které sem už přišli. A za to ti tedy tady, tady daruji poslední knihu Ich bin ein Gamer. A když budeš mít chytrý otázky, žádný blbosti, tak ti ji podepíšu. Na uh, konci. Kniha receptu, ještě rozmyslím. Kniha receptů pro hráče i nehráče. <coughs> to je vtipný. To je vlastně jakoby takový zrychlený vaření, protože se zjistilo, že kluci a holky nemají tolik času. To nemá dneska nikdo. Jo, témě. a hlavně, aby si nepocintali tu klávesnici. Jo, <laughs> takže když, když... Je to pro lidi, kteří rychle žijí, rychle pracují. Kterým, kterým ten život uběhne, aniž by si to všimli. Tobě běží jak rychle ten život? Já se snažím více zpomalit co nejvíc. Jo? Jednou se mi to podařilo dokonce tak chytře, že... Když mě bylo asi 56, tak jsem si to nějak poplet a všem jsem říkal, že mi je 57. Aha. A až když jsem měl narozeniny, tak moje matka mi řekla, že mi ještě není jako 57, jo? že mě teprve bude 57. Takže celý rok jsem ušetřil, je to dobrý nápad. Jo? Když si to uděláš taky, tak rok jako ušetříš. Co se týče mýho jakoby kreda je to, nekoukej se dozadu, to už proběhlo, tam už se můžeme nadávat, můžeme plakat, můžeme řvát, ale s tím už nic neuděláme, hmm. takže já se koukám vlastně každý den dopředu. To, co se stalo včera, už je vlastně nezajímavý. Tobě táhne na 2,60. No, podívám. Cítíš se tak, nikdo by tomu moc nevěřil. Já si neumím představit, že je ti 2,60, skoro teda 1,60. No, asi je to tím, že je to ten věčný optimismus, jo, a že jo, rodina, kamarádi, prostě člověk musí pořád něco dělat, jo, ještě sportuju, jo, hraju basketbal za start, fotbal hraju za reál a tak dále a tak dále, takže neustále se snažím sportovat, Muziku miluju, kdo má rád muziku, tak nestárne, no a mojí matce je teďka, bude jít 90 a vypadá na 60, takže je to v pohodě. Hmm. Takže to máte v genech? Já říkám, že máma je zázrak přírody. jo, ona třeba jde doktorovi, řekne babicova, a oni si ptají, kde jí máte, jo, a on říká, že to jsem já, jako, že jde jako doprovod. No, to je neuvěřitelná. Čím se cítíš být nejvíc? Kuchařem, sportovcem, čím, co vlastně tě specifikuje nejvíc? <těk> tak, já jsem vždycky ten život bral jako obrovskou legraci. Ale on není zase taková legrace. A občas narazíš no, teda do no, no, no. to je pravda, ale člověk se to musí brát, jo, být rád za to, že je tady, že, že se to nějak, jo, se, to, vlastně člověk je tady schodou náhod. Jo, Protože kdybych máma nepotkala tátu, tak bych byl třeba novák. Mm -hmm. Nebo bych vůbec nebyl jo, byl, nebo byl, nevím, co bych byl. Jo, třeba, jo, a tohle je náhoda, už se vůbec dostal na ten svět. Tak proč si ho kazit? Jo, tak já bych se definoval spíš podle toho, co zrovna dělám. Mm -hmm. jo, když jsem žil v Německu 15 let, tak jsem se měl 200 kamarádů německých. A když jsem přijel sem, tak bylo hrozně těžký těch mých 200 kamarádů tady pozvat na jednou, je. protože si člověk vůbec s někým nepokecal, blázinec. No. A teď to mám v obráceně, teď mám zase tady ty a do Německa vůbec nejezdím, že jo, přestože tam ty kamarádi jsou, takže já žiju tím okamžikem vlastně, který je. Takže kdybych se zítra stal ševcem, tak bych byl ševcem. Když jsi mi vzal trochu otázku z úst, co se dělal těch 15 let v tom Německu? Čím jsi si živil, teda pokud to je něco tajného? E, tak já jsem hlavně byl deset let Falkrónů tady, hmm. že jo. A když jsem šel do Německa, tak jsem samozřejmě tam šel s tím, že budu dělat dál tady v nějakým takovémhle exkluzivním hotelu, což se zjistilo, že oni platí úplně nejmín tam, jo? že tam bere ten šéf a zbytek. takhle. Takže na to jsem čekat nechtěl a šel jsem do restaurace Zlatá Praha, což bylo docela klika, protože hned druhý den jsem měl práci, protože hledali v Kolíně nad Rýnem v restauraci Zlatá Praha, hledali kuchaře. Takže jsem tam šel a druhý den jsem byl v práci. No a tam už jsem se koukal, kam půjdu jinam, protože tam se mi to nezdálo, no až jsem teda skončil asi 14 let. Jsem dělal v takové velké restauraci s terasou a ze vším, kde se psali denodenně nové na nákup a takové ty věci. Takže jsem třeba dělal někdy 400 hodin v měsíci. Jo. A to člověka vlastně naučí na, natolik, že a začíná se opakovat. Takže <hým> se podívám na porek a řeknu ti 30 jídel, jo. To je prostě to, je to pozitivum ty dřiny a zároveň, že není stále jídelníček. Když jsi měl svůj vlastní pořad v televizi, tak mnozí a asi neřeknu nic nového a tebe to neurazí, nevěřili, že jsi kuchař. To nevěří do dneška. Aha. A přitom ty jsi přesně absolvoval takovýhle úžasný místa, hotely a prestižní restaurace. Proč ti nevěřili, že jsi kuchař? No nevěřili... Tím, že vlastně jsem to podával jinak, jo, Je. já prostě... Trochu free, trochu... Tím, že jsem dělal 15, jo, samozřejmě, když bych dělal Falkronu, kdybych dělal Falkronu, jako jsem dělal Falkronu, no tak jsme všechno dělali tak, jak to má být. Jasně, Jo, jasně. jenomže v Německu já jsem potřeboval prodat. Jo, kdybych to dělal tak, jak to má být, tak bych to ani neuvařil, protože vlastně to nešlo, jo, však tam byl sám, tak nemá na to tři, 4 hodiny čas, jo, prostě jede, jede, jede a musí, jakoby, nějaký způsobem vymýšlet. A tam byla výhoda, se to, jako, psalo, e, člověk si řekl nějaký jméno, jídla, jo, vymyslel název a napsal, co tam je. Jo, a když jim to chutnalo, tak jim to dělal, když, jim to, když si to neobjednávali, jo, člověk musí nejdřív donutit toho člověka, aby si to vůbec objednal, jo. Mm -hmm. A tím pádem jsem různě začal zkracovat, jo? prostě nedělat blbosti, protože jsem na to neměl čas. Máš dvě ruce, šest vohňů, jedno bemery, jednu trobu, jednu pánev, jo, a, a víc rukou nemám, jo. Nemůžu to tam zdobit jak idiot, když prostě se mi pálí dalších 50 věcí, jo? Takže když je 120 objednávek na jednou, tak na to opravdu člověk nemá čas. No a takže jsem najel na takovou tu jednoduchost, s tím ale zdůraznuju, že jsem nikdy neříkal, že vařím pro restaurace, vždycky jsem říkal, že vařím pro lidi doma, mm -hmm. aby si to ulehčili. Nechtěl jsem, Jasne. protože si jim dával rady, aby si ulehčili vaření, aby z toho nedělali vědu. Snaž se to udělat jako já, ale neříkám ti, že to tak má být. Jo, když ti něco nechutná, tak to tam prostě nedávají, je to logický, že Jasně, jasně, samozřejmě. Jo, když do blínkového másla se dává slaneček a nemám ho rád, tak, tak, tak si udělám jiný blínkový máslo. Dneska prostě dostaneš bučkovou zmrzlinou, nikomu to nevadí. <tězň> jo, takže, nebo vlasy, nebo v oblečení, jo, prostě se, je takový módový. A já jsem se vydal tou cestou, aby ta uh, paní ženská, co má děti a manžel přijde domů, aby tam nemusela stát dvě hodiny. Tak. A to jsem se ještě nedostal k tomu, že bych ji napsal celý jídelníček na celý týden, že by se v, prostě v pondělí se tam postavila a každý den by měla jiný jídlo, a přitom už by tam vůbec nemusela v té kuchyni být, jo? že v, v, si navazuje na něco, jo? to vychází zase z toho Německa, kdy si přišel po dvou dnech volna třeba a kolega mu tam něco zbylo, tak to přece nevyhodím, že? A nemůžu tam napsat pět porcí, když jich prodávám 50. Jo? Tak to přece musíš nějak uh, vymyslet. Jo? Tak tam jsem nějakou výbornou Vždycky, když to tak jsem udělal zapečená šunková rolka, jo, tak jsem udělal jehněčí guláš, jo, s, jehněčím tím zapečeš, to vypadá nádherně a lidi to jedli, jo, a chutnalo jim to, tady hmm. dělá si s toho velký problém. Ty jsi svého času měl uh, skyservis. ski já ho mám pořád. Máš pořád. A proto vznikla ta domněnka, že se z prodavače liží stal kuchař babica? Toto, ne, naopak, ne, naopak. Naopak? Přesně naopak, <laughs> kdy asi po 37 letech v kuchyni jsem prostě řekl, že už to nechci dělat z toho důvodu, že vlastně soboty, neděle pořád mm -hmm. seš tam. Ono to není jako žádná ne. legrace. Mm -hmm. Prostě lidi mají volno a ty jdeš do práce nikam takže já vlastně od té doby, co nejsem kuchař v restauraci, i když bych mohl mít svoji restauraci, ale z tohohle důvodu ji nechci, že bych tam byl pořád. Mm -hmm. takže já, když A někdy řek... tě to nelákalo mít svoji vlastní dělat na sebe? E, abych ti řekl pravdu, tak to, jak, co jsem, když jsem dělal v Německu, jsem dělal jako na sebe, takže mm -hmm. já přesně vím. Jako to. A já jsem takový, že zase, když, když už to mám, tak se snažím jako na 100%, takže bych tam byl stejně. Ty jsi přinesl knížku, kterou jsme mi věnoval, za to moc děkuju. Tam jsou teda recepty, které zvládne každý, předpokládám. No, je tam, jsou tam levly, jo? Mm -hmm. je tam jedna, myslím, má čtyři levly, jo, kdy jako pokračuješ. Ten první, to je takový, jako ty první levly, to je opravdu taky hrozně jednoduchý a pak je to takový trošku složitější, ale v jádru to udělá každý. Nějakou další plánuješ? Něco jako Knížku, no, plánuje si, že bychom mohli udělat takový, jako výběr jo, všeho možného. A samozřejmě ještě nějakou bych rád udělal. Jo. Samozřejmě je to těžký. Jo. My jsme třeba udělali k fotbalovému mistrovství v Polsku Jo a to se třeba tolik nečaplo, to byla mm -hmm. hrozně vtipná kniha, jo? A to, a to, já jsem to pojmenoval podle že jo, Branky a Míče a takový voloviny. A i tam vařilo se mnou spousta lidí, třeba Berger, Palenka, Schmitzer a tak dále. A... Ale nebyla úspěšná. No protože lidi, kteří chlapi, kteří koukají na fotbal vařit, nebudou a ty ženský, ty jo, nejsou zvaná rádi. Takže v podstatě... Vždycky tu knížku musíš udělat nějaký cílový skupině, jako bylo i to moje vaření. Nikdy neuděláš vaření tak, aby se líbilo všem, jak říká hmm. Jarda Sapík. Říká, když je... A to, že má luxusní že? Hmm, tak říká, když je 75% lidí spokojených, tak jsem spokojený. A tady těch 25% něco si tam najdou. No, jasný, babička, babička tam nedávala, nebo dávala jednu kuličku nového koření, pane Štapík. To se mi stalo milion, každému kuchaři se to Je to výborný, jo, ale babička tam dávala. Jo, takže oni očekávají, že ten kuchař zná všechny babičky na světě, pak si to jako nějak, jo, mají e, takový to přesvědčení, že oni mají pravdu. Mm -hmm. A za, dokonce to ventilujou e, v kritice, na toho kuchaře, což je docela vtipný. Tak když jsi měl ten velký pořád na velké televizi, tak na druhé velké televizi byl tvůj... Přítel. Přítel konkurence <laughs> z dvěch polrajch, který tady kdysi svého času taky seděl. Nicméně on dneska jde na tu televizi, na které jsi byl ty. Se přesouvá. Překvapilo tě to? Nebo víš to, že... Já, já za prvé o něm nevím vůbec nic co za druhé mě vůbec nezajímá a za třetí ať může jít kamkoliv. Vy jste, vy jste na, takhle na nože opravdu hodně, nebo byste spolu si dokázali představit jít si uvařit, nebo do nějakého pořadu spolu si stoupnout? E, mě ten člověk vůbec nezajímá hmm. a vůbec se mi opravdu... To, já, já prostě ten charakter... Já to prostě nemám rád. Ale vy jste si přece nemohli konkurovat. Vy dělal vaření pro no. lidi doma a on vlastně pro ty restaurace, no, že jo? No tak kdybychom si nemohli konkurovat, tak nevím, proč se do mě pustil, že jo? Kdyby držel hubu. Tak jsme si mohli, každý dělá pro rodiny, pro restaurace, mohl tam nadávat spousta restaurací, kde místo, kde byl, tak je tam prostě prodává PNS, jo? Ne všude mu to vyšlo, že jo? Který zkrachovali bez jeho aktivity. Ale opravdu, kdyby on si mě nevšímal, tak by to asi tak dopadlo. Jo? Ale když on má tendenci prostě urážet, já nemám rád lidi, který uráží. Mm. Já jsem jednou když si řekl, jako já jsem čet rychlý šípy, jo? a to bylo moje kredum, pomáhaj lidem a to taky někoho seřvu samozřejmě. Jasně. Ale v podstatě jsme o to, jako ty rychlý šípy, jo? No a jo, bych šoupnul do bratrstva, prostě, jo, že to prostě v sobě nemá. Mm -hmm. Abyš to nemá, Zeman to nemá on to nemá jestli by rychlí šípy jednoho z těch tří vzali do svého klubu Aha. nevzali ne, ne. Jo. ani jednoho Bobříka by nesplnili jo, prostě to tak je a takovýhle lidi já prostě nemám pod kůží prostě ale byli diváci kteří vás sledovali oba tebe, jeho, pana Podrecha a vlastně od každého si vzali něco což možná není špatný No, jak já říkám, on si dělá, co chce. To je opravdu pro mě absolutní nímant. Ale charakterově Jasně. Si něco umí nebo neumí, je úplně jedno. Ty, když jsi e, začal být na té obrazovce a víc vidět, co na to ženy? Protože 196 cm štíhlý muž v nejlepších letech, tak to museli... Dostával si záplavy těch zpráv, mailů, nabídek, sňatku, vily, domy, chaty, auta. Budeš se divit, ale ne. <laughs> nejvíc jako dopisy a takovéhle věci psali, se psali roztřesenou rukou. Jo? To znamená, buď to byli starší občani, anebo vzrušený homosexuál. <laughs> Jsi takhle roku. Jo, e, jasně na ulici tohle v pohodě, nádherný, já jsem si to užíval, ale hlavně jak jsem veliký, tak mě všichni viděli, že ale... A máš nadhled. takový, ale... Spíš jako, když jsme někam šli, tak já jdu vepředu, když jdu vepředu tak to slyšejte vzadu, mm že se otáčí. Jako. Ale to je uděl asi všeho, byl jsem varován hned na začátku, že když do toho půjdu, že to tak skončí, no, tak se to potvrdilo. Mm -hmm. Tam jako, do dneška je sranda, teď teda musím říct, že se to trošku jakoby, hodně obrátilo, protože vlastně díky gamerovi, mě mají hrozně rádi ty, ty, mladší jo, a ty starší už se uklidnili, takže v jádru jsem docela úplně normálně jako populární. Občas, když se jde ožere, tak na mě začne křičet, jsem idiot. Ale v jádru je to v pořádku. Ty jsi, jsi, založil svůj, YouTube kanál, navíc na streamu máš svůj, svůj televizi. Jak tě to napadlo? To, si to byl doba covidu, kdy člověk jako stál a nevěděl, co bude? byla přesně doba kuměru. to byla ta doba, kdy si vyšel na balkon a bylo ticho, že jo? Ten, ani na ulici, no, no, ticho, jo? v Praze ticho, to, to já jsem v životě nic takového nezažil. A vlastně jsme si řekli, že musíme teda pomoct těm lidem e, s tou moukou a e, s, těma, rej, s tou rejží, co si nakoupili na dalších 50 let, no. protože to tak bylo, že jo. A uh, takže jsme začali dělat normálně recepty na toto téma. A začali jsme i dělat dobrou náladu, že no, tancoval s manželkou a tak jako i blbosti jsme dělali. to no. A začalo to oslovovat vlastně tyhle ty mladší, tak jsme se začali k ním jako blížit, specializovat a ve své podstatě musím, že jsem opravdu celý nadšený z toho, jak se to rozjelo, protože já třeba, když hraju fotbal, tak, tak, všichni hurá, ty, ty mladý, a ty mě 8, 9, jo, 10, 15. Tak už jako je člověk pro ně taková jakoby i ikona. A to je hrozně pozitivní i pro celkově jako vnitřní pocit toho, jak si říkal, skoro 62 letý flapa, hmm. protože vlastně se vrátil zase o 20 let zpátky. Bude to hrozně příjemný. Momentálně si to užívám. Ty máš opravdu energii, jakou by ti mohl závědět závidět jaký třicátník, čtyřicátník. Kde to bereš? Kde, to máš takhle od nebo jo. S, jo. Já to mám od Já jsem, mě vyvolali ve škole a všichni už se smáli a padali domdlo, protože to bude nějaká sranda. Jo. Takže prostě všichni, já jsem řekl to samý, co ten jedničkář, já dostal čtyřku. <laughs> a všichni se pláceli, protože to ani vtipný nebylo. Já, my když jsme začali, točit uh, ta uh, ty babicovy dobroty, tak jsme si tam jenom řezali smíchy. Prostě to byl tak jako výživný, vtipný, výborný. A pak, když jsem viděl první díl, tak jsem si řekl, pane Bože, co to je? Protože ta Nova chtěla uh, v 35 minutách čtyři jídla, takže ta vtipnost úplně zmizela. tam vůbec nebyla. Občas tam jako by úplně nepochopitelně něco bylo, mm -hmm. které nedávalo vůbec smysl. Protože oni radši chtěli ukázat, jestli to oselí, že jo. Jasně. Nebo něco se s tím, no tak já to docela chápu, že chtěli ty recepty, jo? ale na druhé straně, kdyby třeba řekli, udělej dva, tak jsme se tomu aspoň zasmáli. Jo, protože to bylo opravdu sranda, no? A takhle to je vlastně celý život e, basket, že jo, hraju léta, to jsou samý vtipný lidi a jezdím po světě, že jo, Všude si to člověk má si to dělat tak, jak chce, a užívat si to, a ne sedět doma nadávat, jak to všechno stojí zaprte. To, mm -hmm. to je prostě dokonce bych řekl nemoc, že ty lidi jsou sami sobě chybou, že jim je tak divně blbě, jak si myslí. Jo. to je to tak krásný? Tak, tak vyhoď televizi. A do lesa. No, Když si dámhle pivo, pokec děky, zase se vrať, máš tam leso, něco a v se něco řeší úplně zbytečně. Jo, to, to nikde na světě snad není. Mm. To tady nějaký extremismus tady těch lidí, který neustále jsou nespokojený, ze, ale ze všem. Úplně ze všem. Že oni za nic nemůžou, ale přitom nejvíc je chyba ten člověk. No, ten sám člověk je sám sobě chybou že dělal 40 let někde v továrně a teď se ho nikoho nezajímá. No tak ale tou dobou už mohl po pěti letech z té továrny vypadnout a dělat něco jiného. Hmm. To je jeho chyba. A dávají to všem ostatním. Vlastně všichni jsou ať řekneš co řekneš, tak je to špatně, protože jako oni nechtějí. A zase je pravda, že náš národ je kulturní národ, rád jí, rád vaří, rád peče, co ty by si nikdy nepozřel? Je nějaký jídlo, který by si řekl: To, to, a někdy bych měl umřít hlady? Ne. ne není nic takového. Nemám rád takový ty bombony, černý, to vůbec nevím, <laughs> proč vyráběj, ale zase, když jedu do Francie, jo, tak tam mají ty nápoje podobný a to mi je docela chutná. <laughs> tak já jsem zjistil, že jako já zkusím všechno a myslím si, že, že spousta věcí jsem jet po tom světě, aniž bych věděl, co to je. Něco, já takovýho... si stravuju vlastně ze 100% na těch trzích a různě vidím něco za je. Jednou to bylo dobrý, bylo v Indonésii, myslím, na Lomboku. To jsem si kopl smažený kuře, tam na, na, ulici prodával, vonavý, krásný, křupavý. Tak, jsou to takový to. A jim to, jim to, jim to a jim to a pořád ta panáda a furt nic, a pak se s cestou vymodelovalo křidílko. On vzal křídílko a vymodelovalo jako stehno. Usmažil to a já, blbec, a se, jsem se s ním přišel vyfotit, říkám, to jsem ještě nezažil, dej mi fotku, tohle je zázrak, prostě z křídílka udělat sténou. a já, blbec, si tak jestli říš kočky, jo, různý to nezjistíš. Mm -hmm. Bylo něco takového nejexotičtějšího, nej, nej nejuchylnějšího? v Japonsku, to mi dali, to jsem v životě ne... To já si myslím, že to ani není pravda. Jak ale... máš e rybu, že jo, tak to zelený tam, prostě, když to vyteče, že jo, ten... ten... Nežloč. No, co? Ta žluč? Žluč, promiň, já se si nemůžu vzpomenout. No. Tak oni udělali špíš z těch žluče. Ah. A. já to normálně říkám, co to je, větši. A to bylo takové jako grily, tam na takových jako... A pampelišky a takový, prostě zvláštní to bylo, ale já jsem kousnul do ty žluče a to bylo teda opravdu teda ostrý, jo. A oni normálně to jedí. Oni vědějí spousta věcí, syrovýho koně sem jet, třeba, jo. Ježiš. V, v podstatě auto si krkne, prdne. Tam je dobrý, tam je do restaurace, kdy si, dal saké, jo, po flaškách jenom. A když to nedopil, tak oni napsali, jak se jmenuješ, babica, napsali japonský babice a dali to. A tam bylo všude po těch stěnách ty nedopitý flašky, takže když si přišel znova, řekl si babice, tak oni ti se vydali a Aha. zase si pokračoval. Jak jsme měli Češi na tom s tím stravováním a s, tím, s tou kulturou stolování, stravování? Co ty myslíš? Lepší se to nebo furt to stagnuje? E, tak Mně, ať to nerad říkám, jo, se líbilo to, to, co bylo dřív. Jo, jakoby ten Alkron a to, to mělo prostě nádhernou atmosféru. Hmm. Jo, tam se překládalo, hmm. že jo, tam byl Mercedes, který uváděl, jo, lidi prostě v saku a všecko. To dneska zažiješ u sapíka. Mm -hmm. Jo, možná v nějakých, nevím kde, ale u Jardy, když přijedeš tam, na Klokočnou, tak tam jsou. Jo, teď se byl u jednoho Inda tady na Sokolovský, taky jsou tam Indové. A Prostě a pane a pane, to je hrozně příjemný, ty mm -hmm. už platíš i, i tohleto samozřejmě. Co se týče české kuchyně, tu trošku ztrácíme, tu mm -hmm. si musíš najít, mm -hmm. jo, ale kdo chce, najde a většinou se to snaží dělat teda výborně. Jo, výborně je, že už to líp v vlastně neuděláš, jo? Takže se vyplatí tam, než to dělá doma. No, jasně. A pak, co vyhraje, bohužel, to nás zahltí, já už jsem to říkal před deseti lety, a už to teda je vidět, že jo, na každém rohu ten, ten, jak se říká, ibis, že jo, což je všude na světě. Takže lidi budou chodit tam, protože to je rychlejší, že jo, hub hub a možná v sobotu, v neděli si něco uvaří doma, jo. Ale <coughs> prostě to je vývoj, ten nezastavíš. Vaříš doma, když máš čas? Jo, jo. Já, když mám čas, tak vařím, že to nemá kdo sníst. Oni takové věci, co mám já rád, ledvinky a takový nejedí, no. Tak jako sobota, neděle, to je jasný a jaký prostě Vánoce a co se týče narození na to, tak to, to si nechávám. Já mám prostě dneska rád si udělat, ne jednu věc, ale třeba deset, jo, a sedět u toho a já, když jedu do Řecka, tak si dávám mm. jenom před Krmy. Mm -hmm. Jo, když si dáš hlavní jídlo, tak jako... Dobře, a když jsou před krmy, jo, tak s tím chlebem si to Ochotná pěkně, jo, a je to akorát... A je to výborný, je to... Jo, a tohle já mám rád teďka momentálně. Ty máš dvě děti, šel někdo tou cestou tvojí, nebo, nebo úplně jsou mimo obor? Prosím tě, Filip už měl na kročíno, ale pak jsme mu doporučili, ať tam radši nejde kvůli mýmu jménu, teda, <laughs> že by si na něj tam zgustli. Ale má neuvěřitelnou chuť a musím teda říct, že klobouk dolů vaří pro sebe a tak, jako v podstatě u nás vařil, pořád si byl jak někde v Indii. Mm -hmm. A oni mají tu výhodu, co my jsme neměli, že oni se podívají na, na ten internet, tam se podívá na Mexickou ulici, tam se podívá, co tam dělá ten frajer, že jo, to tam ukáže, a on jde, jde, si to koupit a udělá přesně to samý, jo, což je genialita. To jsme my samozřejmě neměli, jo. A, takže na druhou stranu ty kluci vůbec neumějí jako českou kuchyň, jo. to je prostě jasný. Ani jim nechutná teoreticky svíčková, jo. Ale... Jasně, ne. A to je problém, ale i normálně jako kuchař z kuchařů, to, co Jadra Sapík říká, prostě sehnat chlapa, kluka, který umí vomáčky, mm -hmm. je v podstatě nemožný. A to ti řeknou všichni. Když si myslí, mm -hmm. že jo, ten grill, tam hodí steak, jo, a, a, a že dělá někde umějí to nazdobit, jo, taková ta polarie, prostě hlavně, ať je to nazdobený, no, jsou tam dva plátky, ale... D, d, d. Tak u nás v to aspoň bylo tak, že on, on mu to překládal, ten člověk jo, nakrájel to tam, jo, nějak. Ale dneska je to ještě méně, než, než toho bylo tenkrát. <laughs> jo, protože prostě si bavíme o to, aby to bylo hezký. No. tak je tam vše s kuchařem proto to, to hmm. taky musí stát, já jen tisíce korun, že Jasně, jo. Takže prostě k čemu to je? Udělali z toho umění. Příliš umění. Příliš umění. Hmm. A kdo na to má, ať tam chodí. Ale je to pro 10% lidí mm -hmm. a nedělat z toho, tak to má být. Jasně. Když 90% lidí chodí jinam, Jo, já jsem někdo, protože to takhle. Jo, ale je to vaření pro 10% lidí, já jsem se teda snažil aspoň pro 50. Stejně, když 10 lidí udělá svíč, 10, no. svíčkovou, tak každá svíčková je jiná, že jo? No, většinou Kologicky. je to po, po těch babičkách, no, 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 no. vychytaný ty chutě a konec. To prostě, jo. Každý se snaží vařit tak, jak, aby mu to chutnalo. Jo, přece nebudu vařit, aby mi, to, aby mi to nechutnalo. Tak asi řada lidí jo. myslí, že svíčková je ta vomáčka. Že jo? No. No, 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 no. Podle toho, že se to jmenuje jenom. No jasně. No. <laughs> to vím, že někdo veme prostě za za tisíc korun a začne tady dělat svíčku. Tak si říkám, ty bláho. <laughs> jsi bohatá rodina. Je něco, co jsi si ještě nesplnil, co by si rád profesně soukromě jako dohnal? To je otázka, čič. Chybí mě Střední Amerika. Mm -hmm. <laughs> a s manželkou bych jel. Jo, Střední Amerika, byl jsem tady, já, dávle nějaký ty dominikánský a tohle, ale ještě si projeli, no, <clears throat> já si myslím, že je to hodně o cestování, co sám sobě si myslím, že já už bych se měl tak jako krotit, víš, být takový jako v klidu, takový v pohodách. Jo, a co mi chybí, teda se vylepšit v angličtině, hmm. to mi chybí, já se teda domluvím, ale to je taková hruzostraška. ale zase se výborně domluvím v Německu, že? <laughs> a e, ještě teda pár těch zemí, no v rámci uh, svý profese a svýho umění a nějakého show nějaký vlastní pořad jiného typu něco nemáš v pácu. No, vzhledem k tomu, že já mám docela jako červený karty na všech televizích, jo, takže tam já to nevidím. S vlastně... čím se to stalo, že máš červený karty? No, protože všichni chtějí jakoby ukázat pro těch 10%. Hmm. Ten, oni by chtěli mít toho nejlepšího. A těch 10% by chtěli. Jo, pro těch 10%, aby se vařilo. Jo, Ale... spousta lidí dáme že já si lidi dělat nebudu, protože já na to nemám. Nebo je to nechutná, že protože bych měl jíst ryby, když mě nechutné ryby. Jo. A, a, je logický. A, e, takže Tohle to je vlastně jako, jako by, co, co, nás baví, jo, ten gamer a, a tam to docela jede. Na tom internetu, knihy, že bych někdy hospodu, no, to bych musel už nic jiného nedělat. Jako a že v téhle byl... době obzvláště to? No, ale právě v téhle době bych jim ukázal, jako. mm. <laughs> že se nesmí bát, ale je to v opravdu časově tak, že už bych neměl nic jiného a že bych se teda staral jenom o to. Když já dělám pořád, já jsem šest věcí a... Tím pádem nemůžu být tam a tam, a je to prostě neřešitelný. No tak přejeme stále tolik energie, ať se daří. I tobě, René. A uh, doufám, že, že, že zkrátka a dobře se i podaří třeba něco nového, kde tě uvidíme, že ty karty prostě padnou. a Najednou ten babica se zase objeví na velké televizi. Je televize. to, hele, celý život je taky trošku o náhodě, jo, mm -hmm. děláš si malý cíle, velký cíle, jo, Já nějaká velký cíl je třeba, dobře si řeknu, za pět let pojedu zase do Austrálie, jo. tak to je velký cíl. Malý cíle ty prostě si můžeš říct, jo, tenhle rok, a pak je ta denodenní pravda, mm -hmm. kdy ty nevíš, co se zítra stane, mm -hmm. a může se stát to, že se stanou třeba policejním ředitelem. Dobře, to je opravdu malý cíl. Jirko, děkujeme, že jsi přišel. Rene, jsi já děkuji za pozvání děkuju, a děkuju moc. ještě ti podepíšu tu knihu, protože tvé dotazy byly na úrovni, Mhm. Mm takže si to zasloužíš. Děkuji. <laughs> to byl náš dnešní skvělý host Jiří Babice. Jejte se hezky. Líbil se vám tenhle rozhovor? Dejte mu like a přidejte komentář. A abyste nepřišli o další skvělé rozhovory, odebírejte náš kanál Face to Face.